Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek, posloucháte Svobodný vysílač CS, my vás zdravíme, vítáme a přejeme vám krásný večer. V dnešním programu se vydáme po stopách několika největších virů SARS, MERS, Ebola a COVID-19 v celosvětovém kontextu. Porovnáme jejich oficiální legendy s časovou shodou. Vypravíme se také do amerických vojenských laboratoří, které zkoumají tzv. Bojové viry. Britští a němečtí vědci zjistili, že COVID-19 se nejvíce šířil mezi zářím a prosincem 2019, dlouho před vypuknutím v Číně. Jak je to možné? Prozkoumáme americkou vojenskou laboratoř v Osanu, v Jižní Koreje, odkud se rozšířila epidemie MERS, stejně jako v africké Sierra Leone, která se stala epicentrem epidemie viru Ebola. Podíváme se na Harvardskou univerzitu, která ilegálně a v utajení odebírala genetické vzorky 200 tisíců Číňanů před vypuknutím epidemie SARS. Tato kauza se dostala do hledáčku etických komisí a dalších světových organizací. Rozebereme výzkumy biologických zbraní, upravených proti konkrétním etnickým skupinám. Podíváme se také na ministerstvo zahraničí za působení Hillary Clintonové, která rozjela projekt sběru genetické stopy DNA z vlasů členů Bezpečnostní rady OSN a dalších vysokých státních představitelů, o čemž se psalo oficiálně na CNBC a mnoho dalšího. Dnešní pořad bude skutečně výživný, hutný a informačně nabitý. A já už tady vítám Láďu z Kanady. Láďo, vítej. Ahoj Vítku a zdravím posluchače. Abychom se na začátku odpíchli a začali tam, kde jsme minule skončili, nebo to vlastně nebylo úplně minule, bylo to už v předminulém pořadu, kdy jsme mapovali krkolomnou trajektorii a stopu COVID-19 po Evropě a Spojených státech dlouho před tím, než virus vypukl v Číně. Tak se musíme na tento úsek napojit a začneme stručnou rekapitulací z minulého pořadu, kde jsme uveřejnili studii vědců z Cambridgeské univerzity a jejich kolegů z Německa, kteří analyzovali 160 virových genomů extrahovaných z lidských pacientů po celém světě, nakažených COVID-19. Tito experti dokončili také dosud nepublikovanou analýzu dalších 1001 genomů, přičemž jejich studie poskytla spolehlivé důkazy, že k šíření nemoci mezi lidmi došlo mezi 13. zářím a 7. prosincem 2019, tedy dlouho předtím, než byl COVID-19 identifikovaný v Číně. To by nám mělo sakra rozeznít v hlavách poplašný signál, že co se tu sakra děje, what the hell is going on. Je to první a druhý odkaz v popise pořadu na YouTube, milí posluchači. Odpověď je docela těžká. Je možné, že Čína ve světle těch právě nových informací, které si teď zmínil, tak je docela možné, že Čína se snažila zamést stopy, pokud ten virus přišel opravdu z jejich laboratoří a rozšířil se nějakou cestou, ať jak jsme se bavili posledně, ať cestou přes vojenské transporty nebo podobně, pokud to bylo z vojenských nějakých laboratoří, rozšířilo se to třeba do Evropy. Těžko říct, ale myslím si, že tady bude docházet asi k velkému zametání stop, o co se totiž jedná. Ať znovu zmíním onoho americko-německého advokáta Rainera Flumicha, který soudí, pokud si posluchači pamatují, nebo ty, kteří to neslyšeli, Rainer Flumich je německo-americký advokát, který v podstatě se snaží najít nebo se snaží soudit někoho za způsobené škody a snaží se zastavit doktora Drozdena z Univerzity Charité, na jehož vědecké práci se začal používat test PCR, o kterém jsme mluvili v předešlých pořadech, tím na tomto testu je založena pandemie a tak dále a tak dále. Mimochodem, jak je jenom předuší taková vsuvka na té nemocnici Charité v Berlíně v Německu, tak tam byl umístěný i Alexander Navalný mimochodem. Když byl nakažen tím novičokem. Ano, to bylo přesně v té nemocnici. Já jsem taky na to koukal a přišlo mi to docela jako zajímavá náhoda. Zrovna taky ta nemocnice. Jo. No tak to jsem teda netušil, ale tady máme velkou červenou vlajku opět jako teda. No tak to je zajímavost.
Takže tato univerzita, ono totiž, OK, takže teď je to doktor Drozden, jeho vědecká práce o používání testu PCR, takže tu máme Navalného, plus jsem četl ještě nějaké další zajímavosti o té klinice předtím, takže to bude asi velice zajímavá klinika. No, nicméně, tento advokát Rainer Fulmisch řekl v podstatě v jednom ze svých projevů, že ho nezajímá ani tak, odkud virus přišel zrovna v tomto momentě. V tomto momentě ho zajímá jako advokáta, zastupujícího firmy, které takzvaně chcou vidět, jak by se řeklo v angličtině, se to říká, že chcou vidět krev, jako to znamená, že chcou někoho soudit za svoje ztráty. A, takže říkal, prozatím všechno směřuje na Německo, protože vlastně celá pandemie a tím zavírání ekonomií a tak dále je založené na PCR testu, který se nehodí k tomuto testování a který je navíc ještě špatně používán, jak jsme se taky bavili, že jo, jsou používány vysoké cykly. Tudíž celá pandemie je velmi nafouknutá, tudíž za to může doktor Drozden z Univerzity Charité, tudíž za to může Německo, protože onen advokát zjistil, že v květnu 2019 z nějakého důvodu na zasedání, na ročním zasedání politické strany CDU Merklové se objevil tento doktor Drozden, objevili se tam z Bill a Melinda Gates Foundation, objevil se tam ředitel světové organizace Tedros a objevili se tam další zvláštní lidi, což je zcela nepochopitelné, proč by se tito lidé měli v květnu 2019 objevovat na zasedání politické strany CDU. Tudíž tento advokát řekl jednu zásadní věc. V tomto okamžiku všichni advokáti světoví, kteří by chtěli soudit někoho za škody, tak by měli soudit v podstatě Německo. Takže Německo v tomto okamžiku by mělo být placené za reparace, souzené za reparace. A právě tam zmínil v jednom z rozhovorů, že Německo vlastně před pár lety teprve doplatilo reparace za druhou světovou válku. Že jo? Nám ne, možná někomu ano, ale nám ne. No, těm, kteří se hlásili. Ano. Takže mě hned napadlo, takže mají peníze, takže můžou začít platit zase, že jo. Nicméně, tohle je všechno pěkné, tento advokát může jít, nebo všichni ti advokáti mohou jít po Německu, ale samozřejmě třeba si to Německo nebude chtít dát líbit a řeknou, OK, udělali jsme chybu, doktor Drozden udělal chybu, chyby se ve vědě dělají, věda není prostě a dobře nikdy dokonalá, ale virus přišel z Číny, běžte po Číně. A tak se advokáti otočí na Čínu, ale Čína řekne pozor, pozor, ono to bylo možná z naší laboratoře, ale dělali jsme to na základě požadavku z Ameriky, takže běžte po Americe. Takže teď si myslím, že nastane velké zametání, jak říkám, zametání stop a hra, která už probíhá, ne že začne, tohle už probíhá. Tohle je, já si myslím, že tohle přímo, o tom se bavíme, tohle to sledujeme. Takže začínají ukazovat jeden na druhého. Viděli jsme to, že prezident Trump jednoznačně trval na tom, že to je čínský virus, přišel z Číny a hotovo. A držel vedle sebe Fauciho, který, jak se ukazuje, má v tom také prsty ve velkém. V onom viru a v oněch studiích tohoto vira. Takže to, že britští němečtí vědci zjistili, že COVID-19 nepochází z Číny, mohli to zjistit první tam, mohlo, jak říkám, může docházet k zametání stop z Číny, může Čína tlačit, aby nebylo nic směrováno jejich směrem, žádné stopy, žádné vyšetřování, těžko říct. Nevím, to jsem vydal trošku přitažené za vlasy. Já si myslím, že to byl opravdu nezávislý výzkum, že tady odhalujeme právě něco, co může být pro budoucnost a pro blízkou budoucnost velmi zajímavé. Ale když jsme právě u toho viru COVID-19, pojďme se podívat na dva další viry, které jsou příbuzné formám koronaviru, a to je SARS a MERS. SARS a MERS jsou tedy příbuzné formy koronaviru. Můžete si o tom přečíst více na Wikipedii ve třetím odkaze v odkazovém aparátu v popise pořadu na YouTube. Zaměřme se nejprve na epidemii MERS z roku 2015. Oficiální legenda praví, že MERS se přirozeně rozšířila ve středním východě.
od toho MERS, co by Middle East Respiratory Syndrome. Jo? Ovšem, neoficiální odhalení uvádí, že ten původ nákazy MERS pochází z laboratoře biologických zbraní Jupiter na americké letecké základně v jihokorejském Osanu. Američané tady prováděli výzkum v rámci programu biologické války Pentagonu, takže se tu mohla docela klidně stát laboratorní nehoda v této laboratoři v Osanu, 40 kilometrů jižně od hlavního města Soulu, že jo, to vlastně 40 kilometrů jižně pod Soulem. Ten virus mohl uniknout, je to čtvrtý odkaz v popisu pořadu na YouTube. O MERS se také tvrdilo, že byl přenášený z netopírů, což je sice také pravda, ale je to jenom část pravdy. MERS se rozšířil do lidské populace díky tomu, že Američané během druhé vojenské invaze do Iráku používali speciální bomby ke zničení tunelových systémů a jeskyní. Byly to bomby GPU-28 Bunker Buster. A to byly bomby s ochuzeným uranem. A tím, jak byli ti netopíři vystaveni malému radiačnímu záření, mohlo zvýšit virulenci toho viru a ti netopíři logicky hledali útočiště ve městech místo přírody, protože ve městech ty tunely a jeskyně samozřejmě nebyly. A tohle smísení s lidskou populací vedlo k pravděpodobnější nákaze. Tady je opravdu vidíme, když se rozkymácí ten přírodní ekosystém, řekli bychom, dojde k vychýlení té rovnováhy, tak to může mít takovéto důsledky, kdy vlastně netopíři, kteří se volně pohybují mimo město, že mimo ty zastavěné aglomerace, tak najednou se smísí vlastně s tou populací. Navíc podle posledních dokumentů vychází najevo, že tyto víry pocházející z jeskyní zaujaly americkou CDC. Co jsem se dočetl a co jsem se doslechl, bylo to, že CDC má po světě velké spoustu týmů, které jsou během několika hodin nebo dnů schopny se dostat na místa různých vypuknutí různých nemocí nebo infekcí a tak dále a tak dále. A údajně se CDC a měl u toho být přímo osobně i Fauci, začali prohrabávat v různých jeskyních, kde byly nalezeny tyto víry a začali si brát vzorky a začali si dovážet do Ameriky vzorky takzvaných koronavíru, na které se začali dívat a začali přemýšlet nad tím, jak by je takzvaně zušlechťovat. Takže vypadá to, že onen původ našeho COVID-19 teoreticky, technicky může být opravdu z jeskyně a z netopíru. To je velmi zajímavé. To potvrzuje opravdu jednu z těch teorií. Ale mimochodem globální monitorování pandemie MERS, když jsme tady u té MERS, protože to je příbuzná s tím koronavirem, že všechno to jsou koronaviry, ten monitoring prováděla jak jinak Světová zdravotnická organizace WHO, která také sponzoruje Mezinárodní vakcinační institut se sídlem v jeho korejském Soulu. A hlavním vědeckým pracovníkem a výkonným ředitelem tohoto Mezinárodního vakcinačního institutu, IVI, je důstojník amerického letectva vyslaný do americké armády, plukovník Jerome Kim. A tento plukovník Jerome Kim je bývalým vedoucím oddělení molekulární biologie a patogeneze na Armádním institutu pro výzkum Waltera Reeda v Rockville v Marylandu. A v Marylandu samozřejmě sídlí známá armádní laboratoř ve Fort Detrick, to víme. A mimochodem další věc, ve vědeckém poradním výboru tohoto Mezinárodního vakcinačního institutu IVI v Jižní Koreji, v Soulu, sponzorovaného WHO a tak dále, je doktor Claudio Lanata, vědecký ředitel US Naval Medical Research Unit 6, lékařského výzkumu amerického námořnictva ve městě Callao v Peru, což je přední vojenské středisko pro vývoj biowarfare, čili biologických zbraní, biowarfare. Takže když opravdu zkoumáme ty vazby na Jižní Koreu, tak se nám ty nitky tady podezřele zbíhají a když MERS porovnáme s COVID-19, všiml jsi si, jak jedno z prvních ohnisek COVID-19 vypuklo také v Jižní Koreji ve stejném čase jako v Číně a klíčem k tomu může být ona americká biologická laboratoř v jeho korejském Osanu, protože MERS a COVID-19, jak jsme si řekli, obě měly největší ohnisko právě v Jižní Koreji. Jo, to byla jedna z těch zemí, Jižní Korea. V Jižní Koreji byl, dá se říct, vypuklo také, měli velké problémy s oním COVID-19, že jo, všichni jsme to viděli.
Ale opět se dostáváme tady k otázce o těch laboratořích. V předešlých dílech našich rozhovorů jsme se zmiňovali o tom, že Spojené státy zaměstnávají okolo 22 tisíc vědců po všech laboratořích po celém světě. Zmiňovali jsme se i o tom, že mají laboratoře v zemích jako například Ukrajina, teď, kdy byly problémy, kdy si lidé v okolí těch laboratoří začali stěžovat, že se začínají trpět záhadnými nemocemi. Mají laboratoře, výzkumné laboratoře biologických zbraní v zemích, jako je Afghánistán, jako je Pákistán z nějakého důvodu, což člověk by se mohl pozastavit nad tím malý moment, proč mají Američané výzkumné laboratoře v těchto zemích, kde vlastně bojují s teroristy, nemají tam nic pod kontrolou. Říkají, že tam nemají nic pod kontrolou, z jakého důvodu tam mají laboratoře na výzkum biologických zbraní, kdy nějaký Talibán tam může hodit nějaký granát nebo můžou tu laboratoř převzít, že jo? Můžou na tu laboratoř zaútočit a problémy na světě. A takže máme tady problém výzkumu biologických laboratoří a další problém je, že tyto výzkumy jsou, jak se zdá, prováděny častokrát i bez vědomí nebo proti bezvědomí vlády americké anebo proti přímým zákazům americké vlády. Co vychází najevo v posledních, dá se říct, dnech nebo týdnech, tak je díky nějakému doktorovi Martinovi, David Martin, a tento člověk má být údajně jeden z největších odborníků na patenty v Americe. A ten začal před nějakou dobou upozorňovat na to, že jsou nesrovnalosti, co se v tom, co se týče patentu CDC na výzkum koronaviru, o tom jsme měli taky naše minulé pořady, když jsme se bavili o tom, že CDC má v podstatě monopol na výzkum koronaviru, to znamená výzkum léku, čehokoliv, výzkum testovacích zařízení, vývoj testovacích zařízení, cokoliv, co se týká koronaviru, CDC má v Americe na to patent. Citoval jsem několik advokátních kanceláří, myslím, že to bylo v minulém nebo v předminulém pořadu, které se o tomto zmiňovaly. Takže v podstatě onen doktor Martin nám dal za pravdu, vydal nedávno takzvaný dozier, Fauci COVID-19 dozier se to jmenuje, 205 stránkový dokument, který zhrnuje prohřešky jeho výzkum doktora Martina a prohřešky Fauciho. Doktor Martin vede organizaci, která sleduje, vyšlo najevo, sleduje Fauciho a CDC a od roku 99 v podstatě, protože tato organizace má za úkol sledovat a dá se říct, jakékoliv novinky, jakékoliv zprávy po světě ohledně všechno, co se týká biologických zbraní. Něčeho, čehokoliv, co by mohlo vést k biologickým zbraním. Tato organizace má za úkol v podstatě, podle jeho slov, pokud jsem tomu dobře rozuměl, nedíval jsem se na jeho organizaci podrobně, je to jenom to, co jsem slyšel z jeho slov. Říkal, že prostě, když se objeví někde na světě zpráva, jakákoliv zpráva, která by mohla zavánět biologickými zbraněmi, tato organizace se hned na to dívá. A právě v 90. letech si začali všímat něčeho podezřelého ke konci 90. let, si začali všímat něčeho podezřelého okolo Fauciho a CDC a tudíž se začali na ně zaměřovat. Takže doktor Martin a jeho organizace sledují Fauciho CDC od zhruba 99. roku a zjistili mimo jiné, že, jak jsem zmiňoval, Fauci byl osobně pravděpodobně v nějakých o něch jeskyních, studoval bobky z netopíra, zjistili, protože tam docházelo k nějakým záhadným nemocem a dokonce i úmrtím. Nebylo to jenom při bombardování armádou jeskyní, ale bylo to i v Číně, v jiné části Číny než je Wuhan, bylo to hodně daleko, ale bylo to i v Číně, kde došlo k úmrtí nějakých jakoby pracovníků v těch jeskyních, kteří, já teď se nespomenu, jestli myslím, čistili ty jeskyně nebo něco dělali a několik dnů potom několik z nich, mám tušení, umřelo.
Takže CDC s tím jedním ze svých týmů, kde údajně měl být Fauci osobně, tyto bobky sbírali a začali výzkum v podstatě o něch netopířích koronavirů. A Fauci ho začalo strašně zajímat, jestli by mohl tyto viry nějak zagresivnit. Říká se tomu výzkum na gain of function, to znamená nabývání nějaké funkčnosti onoho viru. Samozřejmě to bylo pro... přírodní virus a namíchat do nějakou lahůdku něco, co by ten virus znásobilo. Tak, přesně tak. Přesně tohle to jsem v podstatě slyšel na začátku oné covidové pandemie před rokem v podstatě, v březnu, kdy mi bylo řečeno, to jsem zmiňoval v některém z našich pořadů, kdy mi bylo řečeno doktory z Ameriky, že tohle nemůže být přírodní virus, protože přírodní virus se nesmíchá dohromady, a teď už jsem zapomněl, co mi to řekli, jestli to bylo se SARSem, nebo nevím, jak to bylo, že tenhle ten virus se nemohl prostě dohromady zkombinovat tak, jak je, a nemůže účinkovat tak, jak účinkuje. Takže hned ze startu mi několik doktorů v Americe řeklo, že neexistuje, aby ten virus vyšel z netopíra. Sám od sebe, jakože neuvařený netopír a z toho se dostal nějaký virus. Z horou okolností jsem byl před týdnem u jednoho doktora tady, to je skupina takových doktorů, nebyl jsem u něho, ale bavili jsme se samozřejmě o pandemii a o vakcínách a tak dále. A on mi řekl jednu zajímavou věc. On říká, hele, tady tyhle ty jako další vlny, on říká, tohle není žádný přirozený virus. On říká, přirozený virus chcípne takzvaně, nebo se reformuje, nebo se vzžije s námi během několika týdnů nebo několika měsíců. On říká, tohle to není přirozené. On říká, já si myslím, že dříve nebo později vyjde najevo, že to bylo někde z laboratoře, že to někde fouklo. To mi řekl v podstatě ve stejný čas, kdy jsem narazil tady na toho doktora Martina, že? Taktéž mi řekl, že ten virus, že vidí případy mezi doktory, samozřejmě sledují, předávají si informace o pacientech, a říkal mi, že vidí případy, kdy prostě manžel to dostane, manželka to nedostane, v kancelářích to jeden pracovník dostane, zbytek je úplně v pohodě a tak dále, takže on mi říká, ta infekčnost je záhadná, vypadá to, že to není infekční tak, jako třeba klasická chřipka, ale vybírá si to prostě specifické lidi, dá se říct, které to napadá. A říká, chřipka napadá všechny věkové kategorie, tohle to vypadá, že napadá jenom starší, říká, tohle není přirozený virus. Takže doktor Martin tedy zjistil, že Fauci se začal zajímat, jak udělat tohoto víra více agresivním. A doktor Fauci na tomto pracoval udatně, dostával veliké, veliké granty, on a jeho National Institute of Health a National Institute of alergických nemocí, Národní institut alergických nemocí. Dostávali na to velké granty, dostávali na to velké peníze až do zhruba roku 2014, kdy prezident Obama tomuto učinil přítrž. To trvalo, detaily. Protože on do funkce vstoupil v roce 2008, takže mu 6 let trvalo, než to zastavil. On tak měl hrozně práce, než se k tomu dostal. Musíš řídit země kouli, ono to není jenom... Je to finanční krize bankéřů, který si sám nominoval ministry a tak dále. Přebrat hned cenu, nezapomeň, že musel hned přebrat Nobelovku na začátku, není času na nějaké výry. To je pravda. A takže v roce 2014 mu to Obama zatrhl takzvaně a prostě dobře zakázal výzkum těchto gain of function, těchto virů. To znamená toho nabuzování nebo zvyšování agresivnosti těchto virů. I když samozřejmě celou dobu Fauci a všichni National Institute of Health, všichni, kdo v tom byli zainteresováni, tak říkali, že toto je čistě pro obranné účely. Ono je všechno pro obranné účely, že jo? Amerika má Department of Defense, oddělení obrany. Amerika nemá oddělení útoku. Amerika totiž nikdy neútočí, oni si vždycky brání. A Takže Fauci tvrdil, že tohle všichni ostatní, že tohle je v zájmu Ameriky, v zájmu obrany, nicméně mu to nepomohlo a prostě dobře mu to bylo zakázáno.
Ale co udělal Fauci? Místo, aby zrušil výzkum, tak začali zakládat různé další firmy, jakoby, nebo korporace, přes které přesunul výzkum této gain of function, těchto koronavirů, do jiných laboratoří mimo Spojené státy. Prozatím se teda ví konkrétně o Wuhanu. A začal tam přesunovat peníze, ty svoje granty, které dostával na výzkumy, tak začal přesunovat peníze tam. Doktor Martin zjistil přesné částky, datumy, jména a veškeré další věci podle toho, co říkal, takže vše je v podstatě teď zdokumentováno. A tudíž v tomto případě, a to je to, co jsem říkal na začátku, když jsme se bavili o těch britských a německých vědcích, v tomto případě, v tomto momentě to vypadá, že Wuhan je v tom takzvaně až po uši. Mohla to být samozřejmě laboratoř v Jižní Koreji, možná, jak říkám, o Wuhanu víme, prozatím víme o Wuhanu teďka. A jak víme, situace na výrovišti se mění každou minutu, takže co říkáme teď, už za týden nemusí být pravda, možná, že se přijde na něco dalšího. Situace je takzvaně fluidní, jak je vidět, což jsem potěšen, tak advokáti ze všech zemí a různí výzkumníci a tak dále se do toho zapojili, ale zatím to vypadá, že celé to vyšetřování takzvaně, nebo celý ten hon zatím, odkud teda ten vír přišel a kdo za něho může, se nám začíná postupně zužovat víc a víc a zužuje se to neustále víc okolo Fauciho, okolo jeho zájmu na zušlechťování útočných virů. Teď je otázka, pro koho to dělal. Dělá to z toho důvodu, že chce být multimiliardářem nebo prvním trilionářem, což se může stát díky vakcíně proti koronaviru. Může se stát, že bude prvním trilionářem, pokud se mu to podaří dobře uhrát. Nebo to dělá pro firmy, pro zbrojářské firmy, pro nějaké další zájmy, to nevím, těžko říct, zatím netušíme. Ale tyto laboratoře, jak je vidět, tyto laboratoře, lidé jako Fauci a tyto organizace jsou obrovským problémem. Prozatím jsem neslyšel, že by jiná země byla takto velice zainteresována, co se týká biologických zbraní a výzkumu okolo nich. Ty jsi tu zmínil čínskou laboratoř ve Wuhanu Anthony Fauciho, což jsou informace právě od doktora Davida Martina, který poukazuje na Anthony Fauciho v rámci přesunu výzkumu těchto laboratoří a zušlechťování gain of function, nabývání jaksi na agresivitě těch virů, přesouvání z amerických laboratoří přímo do čínského Wuhanu. Jenže další zajímavá věc, která přímo předchází vypuknutí COVID-19, a o tom se už vůbec nemluví, nebo vůbec jsem o tom nezaslechl. Je to pátý odkaz v popise pořadu na YouTube z NBC News mimochodem. Co se stalo? V měsících před COVID-19 a znovu během epidemie potom byla Čína zasažena 4 nevysvětlitelnými virovými epidemiemi za sebou. A v tomto případě šlo o zvířecí viry, které zničily většinu hospodářských zvířat a drůbeže v Číně, což samozřejmě Číně způsobilo obrovské ekonomické škody. A Čína musela honem rychle nakoupit velký objem amerických zemědělských výrobků zvířat. Tehdy Donald Trump vyhlásil Číně obchodní válku, si vzpomínáme v roce 2019, jenomže se ukázalo, že neznámé osoby vysílaly malé létající drony nad farmami prasat v Číně a infikovali tisíce a tisíce míst, což vedlo k utracení více než 100 milionů čínských prasat. Obrovská kauza, to byla těsně před vypuknutím covidu. Jo. Nepřijde ti zajímavé, nejenom, že se tohle stalo těsně před vypuknutím covidu v Číně, ale také to, jak západní média okamžitě a jednomyslně věděla, že to bylo způsobené čínskými gengy a spekulanty s vepřovým masem, opět jednotný mediální narrativ všech klíčových agentur a předních západních médií. To jsou samé náhody, že? Teď jsem právě chtěl říct, ale ty jsi to dodal, že to bylo všechno házeno na organizovaný zločin, že organizovaný zločin chtěl manipulovat ceny masa a tak dále, přitlačit výrobce k nižším výkupům.
tržním cenám a podobně, což těžko říct, možné je všechno, ale je to takové zahrnuto do celkové situace a do té osy časové, je to velice, velice zvláštní, jako všechny ostatní věci, všechny ostatní náhody, které jsme jmenovali v našich minulých pořadech, včetně o něch cvičení, že ano. Takže je to velice, velice prazvláštní. Hned určitě spoustu posluchačů napadne, a co takové to předešlé různé ptačí chřipky a různé další jiné námi už zapomenuté pandemie, které vznikly zase třeba v jiných částech. Že měli jsme tam třeba i Zika virus. Byly tohle testovací balonky, nebo to byly úniky z laboratoří některých zase amerických v některých jiných částech zemí? O co se tam jednalo? Zika virus, ten utichl velice rychle, dá se říct. A už po něm takzvaně neštěkl ani pes, žádné vyšetřování nebylo. Mi to připadalo, že to začínalo utichat velice rychle poté, co začaly kolovat informace na internetu, že Rockefellerova, myslím, že to byla Rockefellerova nadace, že si patentovala Ziku, že já nevím, v kterých rocech, výzkum Ziky a tak dále, takže mi to připomíná to samé, co CDC udělala z ony koronaviry, že? A nedíval jsem se ale na to tenkrát do detailu, takže nemůžu říct, ale vím, že to krátce potom utichlo. To jsou zajímavé věci právě s těmi viry, s těmi starými viry, k jednomu z nich se právě teď vypravíme. Podívejme se zpět do roku 2003. A teď už to začne být vážně drsné, vážně zajímavé. Mimochodem tu informaci zveřejnil server Federálního úřadu pro ochranu lidského výzkumu, OHRP, to znamená OHPR, máte to jako 6. a 7. odkaz, milí posluchači, v popisu pořadu na YouTube. Harvardská univerzita v projektu financovaném americkou armádou v utajení shromažďovala genetické vzorky DNA od více než 200 tisíc čínských farmářů a dělníků ve 12 genetických projektech. No a potom ty vzorky, odebrané vzorky DNA, tajně vyvezla ze země. Tohle je prostě nazdrojovaný fakt. Mimochodem přišel s tím tehdy přední lékařský korespondent China Daily Xion Clay. A teď zase můžeme spekulovat, k čemu potřebovala pro boha americká armáda prostřednictvím Harvardské univerzity tehdy takový objem vzorků čínské DNA na vyšlechtění nějakého rasového viru, který funguje jenom na určitá etnika. Jo. No k obraně, Vítku, přece, co kdyby farmáři vzali cepy čínští a vrhli se přes moře na Spojené státy? Oni vlastně, kdyby vstoupili do moře, tak by druhým koncem vycházeli na tom pobřeží západním Spojených států, že? Ono o nich je hodně. To jsou všechno, tady těchto zpráv o sbírání vzorků, sbírání DNA, o tom jsme se bavili také v jednom z našich pořadů, kdy vlastně Američani se snažili sezbírat DNA ruských občanů, že jo, snažili se o to na Ukrajině a tak dále. Bavili jsme se o tom, že jeden si to může vysvětlit, jako jsou takové články, že jo, jsou i takové názory, že v podstatě se toto může potom použít proti slovanským národům a tak dále. Tady se můžeme jenom ptát, že k čemu to bude sloužit. Bude to sloužit, jak jsme se také už kdysi bavili o vakcíně proti covidu, kdy jsem řekl, že v podstatě díky těm takzvaným lockdownům, kdy zavřete lidi a pak se budou všichni povinně vakcinovat těma vakcínama, a může to být tak, můžou být ty takzvané spiklen nebo konspirační teorie pravdivé, že budou chtít do určitých zemí, určitým národům, určitým etnikům vpravit do krve určité látky, které mají dělat nevím co, mají tam vzbudit určité nemoci a tak dále. Jestli se mají vzniknout určité nemoci. Jestli si někdo myslí, že to jsou těžké konspirační teorie a že nic takového by si nikdy Američané nebo žádná vláda nedovolila, tak bych doporučil těmto lidem, aby se podívali na historii různých pokusů. Tyto historie jsou oficiální, že jo. V Americe se teď si nevzpomenu na jméno té kauzy a měl jsem ji na jazyku. V Americe byla velká kauza se syfilisem. Myslím, že to bylo v 50. nebo v 60. letech, kdy nakazili v podstatě celá města černošské obyvatelstvo syfilisem a sledovali je, nelečili je záměrně, anebo je lečili jenom jakoby na oko, takzvaným placebo, to znamená ničím.
a potřebovali vědět, jak bude černošská populace reagovat na rozšiřování syfilisu a jaké to bude mít důsledky, že jo? Američani mají historii pokusů na svých vlastních obyvatel, pokusů s tragickými následky. A takže není jediného důvodu, proč by nemohli dělat nějaké pokusy na obyvatelích nějakých jiných zemí. To nám přesně potvrzuje historie. Jedním z příkladů je Guatemala třeba mezi lety 1946 a 48. Tam se vlastně odehrálo to, že mezi lety 46 a 48 Američané za vlády prezidenta Harryho S. Trumana ve spolupráci s guatemalským prezidentem Juanem Josém Arevalem a jeho zdravotníky záměrně infikovali více než 1500 vojáků, prostitutek, vězňů a dokonce i duševně nemocných syfilisem a dalšími pohlavně přenosnými chorobami, jako je kapavka a tak dál. To vedl tehdy americký lékař John Cutler. Prostě to jsou známá historická fakta. Dokonce prezident Obama, když jsme se o něm bavili, se omluvil guatemalské vládě a guatemalským lidem. Tak proč si myslíme, že nemohlo dojít k experimentům třeba s těmito viry v rámci SARS odebírání vzorku 200 tisíců čínských dělníků, farmářů a tak dále. Jo? Prostě to jsou pořád, ta historie se pořád opakuje, akorát, že se to dostává do větších otáček a obrátek. Já bych ještě chtěl k SARSu doplnit něco zajímavého a vrátím se opět k onomu doktoru Martinovi a k jeho Fauciho dozieru 205 stránkovému. Mezi jinými věci se zmiňuje o SARSu a dává tam jednu zajímavou věc. Já teď budu číst ze svých poznámek, takže se omlouvám, pokud to bude nějaké kostrbaté, ale jenom jsem si tady zvýraznil pár věcí. Již 21. května roku 2000 se snažili lidé z CDC patentovat kritické části rodiny koronaviru pro jejich komerční využití. A jednalo se tam o grant Ústavu národního zdraví, který jsem měl připsán, udávat tam číslo toho grantu a mělo to být vydáno nějakému doktoru Barikovi, Ralphovi Barikovi z Univerzity v Severní Karolíně, což byla univerzita v podstatě přidružená, nebo jakoby část onoho NIAID, doktora Anthonyho Fauciho. A tento grant byl udělen na práci na syntetické pozměňování koronavidau, nebo jak se to řekne, to je rodina koronaviru, pro výslovné, a píše se tam výslovné účely obecného výzkumu, patogenní vylepšení, detekce, manipulace a potenciální terapeutické intervence. Takže to je květen, 21. květen roku 2000. Dále tady píše, 19. dubna 2002, tedy rok před oficiálním vypuknutím SARSu v Asii, podali doktoři Curtis, Jund a Ralph Barrick, tady tento Barrick, přihlášku k patentu USA a číslo, na výzkum určitého koronaviru. A teď tady popisuje další čísla dalších patentů, jejich práci a pak má poznámku napsanou. Stručně řečeno, americké ministerstvo zdravotnictví a sociálních služeb se podílelo na financování zesílení infekční povahy koronaviru mezi rokem 92 až 2002, tedy několik let předtím, než byl vůbec SARS u lidí poprvé detekován. A co tento doktor David řekl, je, že v podstatě toto všechno nasvědčuje tomu, že tyto jakoby SARS, tyto viry, byly pravděpodobně už v držení těchto institutů, těchto laboratoří a této univerzity a tak dále, dávno předtím, než došlo takzvané pandemii a než vůbec se poprvé slyšelo, než došlo vypuknutí, vypuštění, takzvané, nebo vypuštění, objevení se. A to je právě to, co jsem zmiňoval v jednom z našich pořadů, když jsme se bavili o cvičení Clade X, o cvičení Event 201, kdy jsem řekl, že je docela možné, že věděli, že
tento vírus mohl už uniknout, třeba onen COVID-19 mohl uniknout z nějaké té laboratoře už dávno, už několik let předtím, nebo možná rok, nebo několik měsíců, nebo let předtím, a že se možná začal mutovat do nějakých divných, že začal reagovat tak, jak ti doktoři teď říkají, že to nereaguje jako běžný virus, který by se prostě začlenil do společnosti a už by byl jedním z dalších tisíce virů, které máme v sobě a žijeme s nimi, ale že se začal možná takzvaně vymykat spod kontroly, no a hrozilo, že se něco stane, a nebo to taky nakrásně mohlo být, to jsem taky, myslím, zmiňoval v jednom z našich pořadů, že v roce 2019 v podstatě už všechny investiční fondy, nebo spoustu velkých investičních fondů byly na poplach, protože zjistili, že centrální banky v západních zemích takzvaně tisknou peníze jak o závod a nedostávali odpověď, proč. Ptali se, co se děje, jestli se děje nějaká zvláštní událost, jestli se chystá nějaká zvláštní událost, a nikdo nic nevěděl. Pak jsem narazil na investiční magazín ze Švýcarska, je to velká firma, která se zabývá investicemi zlata, a ta napsala úplně přesně to samé, že ke konci roku 2019 na podzim prostě banky tiskly jako vstekle. Dneska, díval jsem se na to před pár týdny, centrální banky okolo světa pumpujou do ekonomiky 1,5 bilionu dolarů denně. To je taky taková náhoda, kde vzali ty peníze? Vzali je předtím, než je tiskli před vypuknutím koronaviru, tak měli zásobu vytisknutých hromady peněz a teď najednou jakoby jim spadly z nebe. Ono to má jiný podtext. Já si myslím, ono to jde zpátky k Obamovi do roku 2008 a v podstatě to je jednak, co si myslím, a myslím si to na základě sledování chytřejších lidí, daleko chytřejších lidí, než jsem já ze světa financí. Obama v roce 2008 dal v podstatě zelenou Wall Streetu pokračování neudržitelné finanční pyramidy, dá se říct, nebo z podvodu finančního, nebo ne podvodu, ale to je prostě neudržitelného finančního systému, dal jim zelenou, místo aby je zastavil. Tudíž protože ministr financí Obama byl Timothy Geithner, to byl minulý šéf Fedu, že? Předtím tak, byl vlastně šéf Fedu. Takže Obama byl jasný Wall Street boy, jak tomu říkali, a kluk Wall Streetu, a takže bylo zaděláno na daleko větší průšvih. A vypadá to podle všeho, co jsem slyšel, zhoduje se to i co jsem slyšel v průběhu roku 2019, že ekonomie prostě se začala sypat a už není, už to překročilo mez, kdy se to dalo kontrolovat, a začalo docházet ke krachu. A jedna z mojich teorií divokých je, že nevím tedy, jestli ten virus mohl být vypuštěn uměle nebo zrovna shodou okolností se objevil, ale strašně se hodil k takzvané kontrolované demolici ekonomického systému. Kdyby totiž onen virus nebyl a kdyby nedocházelo k lockdownu a kdyby se nepřerušilo, v podstatě nezrušila ekonomie světová, jako se zrušila v podstatě, tak si myslím, že by mohlo dojít k daleko horším situacím, kdyby začaly takzvané, že jo, rany, ty útěky, na banku, kdy lidi by se vrhli na banky, začali by obrat odtamtud peníze, banky by začaly, to by byl chaos a všichni, nebo lidé by měli rozumět tomu, že když se vymkne něco takového, což všichni z financí říkali, že tohle ještě nikdo nezažil, že zapomeňte na 20. a 30. leta, to, co se chystá, bude daleko horší, když mluví o nadcházející finanční krizi, takže tohle, kdyby se začalo dít, tak to může vést velice jednoduše k civilním válkám nebo válkám mezi zeměmi a tak dále, takže ono je docela možné, že tento virus způsobil takzvanou, jak říkám, kontrolovanou demolici, to znamená, že ten barák, který padá, nezničí celou svůj čtvrť, ale spadne přesně tam, kde měl. Takový 11. září v ekonomice trošku. Tak, když se dobře dají nálože, takže to je, ale jak říkám, to je čistě moje teorie, ale je tam tolik náhod, které vycházejí zrovna tomu viru vstříc, protože ona to nebyla jenom, ano, pád světové ekonomie je jedna věc, druhá věc byla, že na začátku
na podzim roku 2019 vlastně bylo u newyorských soudů, myslím, dány podněty k začátku znovu vyšetřování 11. září a mělo to začít, tuším, v lednu nebo v únoru 2020 měly začít procesy. Inženýři pro vyšetřování 11. září měli už všechny dokumenty údajně připraveny, mají všechno údajně v rukou, co nasvědčuje, že 11. září se nestalo, tak jak se stát mělo, tak jak se oficiálně říkalo. Takže mělo začít k znovu otevření, mělo to jít k soudu a mělo začít znovu otevření vyšetřování a měli být předvolávání ti, co prováděli vyšetřování 11. září a tak dále a tak dále a tak dále. Takže toto se chystalo, myslím, že na leden, únor nebo březen 2020. Doteďka o tom už nikdo neslyšel, už potom neštěkl ani pes. Mimo jiné se na jaře 2020 schylovalo, někde jsem zaslechl nebo přečetl, teď se nesmělnu zprávu, že prostě a dobře měla být současně předvolána i Hillary Clintonová kvůli jejím e-mailům, že jsou dostatečné důkazy už na její předvolání, na její v podstatě i možná zatčení. A prozatím z toho vyplynulo jenom to, že byl zatčen advokát FBI, který před pár týdny byl v podstatě osvobozen, díky Bidenovi samozřejmě. Protože ten advokát FBI mu bylo přímo dokázáno, že manipuloval evidenci. Tak, manipuloval evidenci, co se týče e-mailu od Clintonové. Snažil se zastírat stopy, bylo mu to prokázáno, byl zatčen, byl souzen před pár týdny, byl v podstatě jakoby osvobozen. Nevím, jestli dostal jenom nějakou podmínku nebo něco takového, prostě jenom takové placnutí po ručce a nic se neděje. Vše je zapomenuto. Takže tolik vypadá to, že na to jaro se mělo připravovat tolik věcí a přišel virus. Jako ten virus pro mnoho lidí muselo chodit v roce 2019 strašně do kostela a modlit se. Může to být všechno náhoda, já důkazy pro to nemáme a nakonec asi mít nebudeme, protože, jak jsem také již zmínil, podívejme se na vraždu Kennedyho, kterou měl slavný Donald Trump odtajnit a neodtajnil vůbec nic. Materiály, které vyšly ven, byly přes všechny proškrtány černě a Kennedy byl zastřelen v kterém to roce 63. Takže z jakého důvodu, proč od roku 63 jsou pořád zatajované nějaké věci? Ti, kteří by ho teoreticky měli zastřelit, asi každému může být jasné, že žádný slavný Oswald to nebyl. Takže ti, kteří mohli něco tenkrát udělat, tak jim muselo být nejméně 20 nebo 30 let tenkrát. Takže teď už si na nich asi nikdo nic neveme. Proč se dělají takové tajnosti? Nedělají se takové tajnosti kvůli tomu, že zatím nebyly určité individu, ale že zatím byly organizace, nebyly zatím náhodou organizace, které zmiňoval v Rees Committee vyšetřování nějaký Norman Dad, o kterém jsme se bavili také, který v podstatě přišel na to, že Rockefellerova, Carnegieho, Fordova a ostatní nadace stály v podstatě za rozpoutáním prvé a potažmo tím pádem i druhé světové války. Nebyly náhodou tyto organizace i za třeba vraždou Kennedyho? Tyto organizace vidíme do dneška. Motají se teďka do nového resetu. Rockefellerova organizace je velice, velice aktivní v onom Great Reset, v tom onom velkém resetu, že jo? Bavili jsme se o tom, kdy Rockefellerova nadace pořádala onlineové fórum, onlineové, kdy tam byla Madla Albrightová, byla tam Nancy Pelosi, byl tam prezident Světové banky Kim, který mimo jiné řekl, že nový a ještě agresivnější virus už je na světě. Šup, pár měsíců a byla britská mutace. Na to je náhoda, tak Kim to ví, že jo? Ne, Kim to ví. No. Takže máme tady druhou nebo třetí nějakou vlnu, a zrovna ti doktoři řeknou, že tenhle virus vypadá, že je z laboratoře a navíc jsem se teď doslechl, musím teda říct, že nebo doslechl, dočetl částečně, ale díval jsem se na to, že u vás před nějakou dobou ona bioložka řekla, že tohle je v podstatě nějaký jiný virus, že to není žádná mutace, takže může to být to, o čem Kim mluvil, že nový a ještě horší virus přišel.
Tady vydal, nemám to před sebou, ale někdo, myslím, že ze světové zdravotnické organizace prohlásil, že už je okolo 4000 mutací a že je strašně zvědavý, jak na to budou dělat vakcíny. Oni si to nějak ošéfují, aby z toho měli co největší vejvar. Ale ty jsi tady hovořil právě o viru SARS, o oficiálním vypuknutí viru SARS v Asii v roce 2002. Mimochodem v těchto letech vypukla také v Číně epidemie SARS, která se potom rozšířila do 32 dalších zemí. A je velmi zajímavé, že tato nemoc SARS vypukla v Číně, ale žádní Američané touto nemocí SARS nakažení nebyli. Na to se ptá třeba čínský autor Hu Shuli. V tom článku je to jako osmý odkaz v popise pořadu na YouTube. Tak je možné, a teď znovu spekuluji, že SARS mohl být uměle vyšlechtěný tak, aby na něj Američané byli imunní, protože už americká vláda, americká armáda měla dostatek genetického materiálu DNA z toho nelegálního výzkumu, který prováděla Harvardská univerzita roky před vypuknutím epidemie SARS. Zní to sice hrůzostrašně, ale poměrně logicky, když opět samozřejmě fabulace tady, jo, ale nezabýváme se tím pouze my, ale i čínští reportéři. Jak je vidět ten čínský reportér, jo. Jenomže když se zakutáme ještě více do hlubin internetu, tak zjistíme, že se už od roku 2000 prováděly výzkumy na použití genetických zbraní zaměřených na konkrétní etnické skupiny. To je opravdu něco šíleného. Máte to, milí posluchači, jako devátý odkaz v pasáži v této kapitole v rámci popisu pořadu na YouTube. Já ocituju pasáž. Projekt lidského genomu může nyní otevřít dveře k vývoji a použití genetických zbraní zaměřených na konkrétní etnické skupiny. Tento projekt je v současné době prováděný pod záštitou amerického ministerstva pro energetiku, které také dohlíží na americký arzenál jaderných zbraní. Pokračuju dál v citaci. V říjnu 1997 varoval doktor Wayne Nathanson, vedoucí oddělení vědy a etiky lékařské společnosti ve Velké Británii, že genovou terapii je možné proměnit v genové zbraně, které by mohly být potenciálně použité k zacílení na konkrétní geny, vlastněné určitými skupinami lidí. Doktor Nathanson varoval, že tyto zbraně mohou být dodávané nejenom ve formách, které už byly viděné ve válčení, jako je plyn, aerosol a tak dále, ale mohou být také přidané do zásob vody, což v cílových skupinách způsobí nejenom smrt, ale i sterilitu, třeba vrozené vady, on tady popisuje a tak dále. Konec té citace. To nám dává nahlédnout, že ti dobytkové jsou už schopní, protože tohle je výrok z roku 1997, renovované kapacity, renovovaného doktora světového. Teď už jsme přes 20 let dál, tak oni jsou opravdu schopní do vody vpravit látky, které mohou způsobit sterilitu nebo vrozené vady nějaké. To je naprosto děsivé vlastně, co oni tady potvrzují. To jsou věci, o kterých my pořád spekulujeme, jo, ale tady to máme opravdu potvrzené černé na bílém. Tady vidíme, že už se o tomto mluví dlouhou dobu. Já jsem, když mluvíš o té vodě, tak jsem si vzpomněl, že mám kamaráda ze Švýcarska a když jsme se bavili o jejich vojenské prezenční službě, tak mi popisoval, jak teda je dělá, jak je organizovaná obrana Švýcarska a tak dále a tak dále. No a nakonec mi říkal, no ale nakonec stejně se nemůžeš bránit dlouhou dobu proti napadení. A říká, taktika obrany proti napadení ze sousedních zemí byla už dávno udělána tak, že s ohledem na to, že spoustu řek, vodních toků a tudíž vodních zdrojů začíná ve Švýcarsku a byly vždycky připravené zbraně biologické, různé otravy vodou a tak dále, které by byly vypuštěny v případě útoku do těch vod. Takže tohle měli vyzkoumáno už dávno. Vlastně taky spoustu řek, které začíná v České republice. Vltava, jo, Labe. Takže do Německa tak, to můžeme poslat hezky. Tak, když vám tam budou posílat dvojí kvality potravin nadále, tak jo, je třeba jim tam způsobit trochu průjem. A nebo smrťáci, když budou chtít Benešové dekrety zrušit. Tak. Tak. A tady psali zrovna v tom, když si citoval ten článek, tak tam psali třeba také o roku 70, kdy nějaká publikace Military Review mluvila nebo napsala článek o etnických zbraních. Ano, takže tam třeba zkoumali asijskou populaci nebo jihoasijskou, to jsou Indové, oni říkají South Asian, říkají Indum třeba, jo. Takže zkoumali jihoasijskou populaci, to můžou být, já nevím, myslím, že Pakistance za to podporu, tam pod to řadí také,
Takže zjistili, že mají například špatnou toleranci, lactose intolerance, to je myslím na mléko, ano, alergie na mléko, na mléčné výrobky a tak dále, takže to působí něco v jejich systému zažívacím a tak dále, a že takovéto zbraně by mohly zneužít těchto výzkumů, těchto genetických výzkumů a buď znepojíznit takzvaně, anebo vyzabíjet celou populaci, že jo, takže když bude třeba někam zautočit na nějakou armádu, tak jim tam udělají hromadný průjem a všichni budou sedět na latrinách a zatímco vítězná vojska vkráčí dovnitř a podají jim to letní papír a hotovo. Za to, že se vzdají. Takže to a v podstatě s tímhletím už začínali nacisté, že jo, nacisté v rámci operace Paperclip dovezli do tak, Ameriky nacisty, kteří se zabývali takovýmito výzkumy taky, že jo, takže Amerika měla po druhé světové válce velké znalosti, jednak co se týká raketových systémů a tak dále, že V1, že a tak dále, takže ti lidé byli tady. Já si myslím, a nevím, jestli jsem to říkal, ale jednou jsme tady stáli v parku, sledovali jsme tam orly a tak dále a stojí vedle takový dědula, no a tak jsme se dali do řeči, že? A nevím už, jak na to přišlo, on říkal, že bydlel na východě spoustu let, myšleno východní Kanadu, a začal mi vykládat o tom, že je nějaký inženýr, myslím, že byl letecký, a za druhé světové války jako kluk, že něco dělal a prostě po druhé světové válce, že zůstal u armády a začal se zabývat vědeckým leteckým výzkumem nebo něčím takovým na nějaké velké základně na východě Kanady, už jsem zapomněl, kde to bylo. Ale jedna věc, co mi utkvěla v paměti, byla, že mi řekl, že měli super inženýry, že to byli Němci, a řekl mi, tam si jasně viděl, že to byli vojáci. On mi říká, i když nikdo z nich to nikdy neřekl nebo nepřiznal, nebo naše vedení to nikdy nepřiznalo, ale říkal, oni všichni ti civilní inženýři, kteří tam byli, tak říká, když jsme přišli do jídelny, tak oni seděli vždycky sami u stolu, oni se nikdy s nikým dohromady nedávali, a říkal, a mohl si jasně vidět, kdo z nich byl důstojník. Kde byli znovu v civilu, všichni v civilu, bylo to civilní, i když dělali teda na základně, ale bylo to všechno civilní, byli civilně oblečení, a on říkal, tam si jasně viděl, když přišel určitý člověk z té skupiny, tak všichni najednou vystřelili, jako vstali u stolu, když přišel ke stolu. A pak se nebo když vstával a tak dále, říká, takže tam bylo úplně jasně vidět, který byl vysoký oficír nějakého Luftwaffe nebo Wehrmachtu, nebo kdo ví odkud byli, jo, takže tohle to už jsem slyšel víckrát, tady tyhle ty příhody, že? Takže všichni tito lidé byli dopraveni do Ameriky, takže Amerika měla velký náskok ve výzkumu všech těchto věcí, jak biologických zbraní, tak všech ostatních systémů. To je velmi zajímavé, protože 15. listopadu 1998 London Times uvedl, že Izrael tvrdil, že úspěšně vyvinul geneticky specifickou etnickou kulku, zaměřenou na Araby. Když byl mluvčí izraelské vlády požádaný, aby potvrdil existenci těch etnických zbraní, tak on nepopřel, že je mají, ale prohlásil, máme koš plný vážných překvapení, která nebudeme váhat použít, pokud budeme mít pocit, že stát Izrael je ve vážném ohrožení. Tak kdo ví, jestli tyto geneticky selektivní zbraně, kůlky třeba, mají k dispozici kůlka, která funguje jenom na určité etnikum, a stejně tak to může fungovat na Číňany, protože podle dalšího článku, je to 10. odkaz v popise pořadu na YouTube, americká vláda dokonce tajně shromažďuje DNA nebo shromažďovala DNA světových vůdců, aby mohla vyvinout personalizované biologické zbraně na konkrétní lídry a nezanechat po sobě žádné stopy. Píše o tom oficiálně mimochodem server The Atlantic. Jo? A nebo Hillary Clintonová, dokonce to už jsme tady zmínili, v roce 2009 jako ministryně zahraničí hledala biometrické informace, tedy genetické vzorky DNA, zejména z vlasů, protože ty si dají lehce sebrat, že jo, nikoho nebudou píchat, aby odebrali vzorek, ale z těch vlasů je to velmi pohodlné, nekonfliktní, dá se to lehce sebrat. A ty genetické vzorky sbírali od vysoce postavených úředníků,
zahraničních úředníků. Mezi těmi úředníky byli klíčoví vůdci OSN a zástupci členů Rady bezpečnosti OSN. A Hillary Clintonová za Baracka Obamy v roce 2009, jak jsme říkali, že Barack Obama neměl čas, tak to zřejmě nesledoval, jako ministryně zahraničí uprostřed finanční krize tehdy prováděla takovýto utajený projekt. Opět je to 12. odkaz v popise pořadu na YouTube, informuje o tom server CNBC. Dokonce to je oficiální informace tohle, oficiální mainstream. Takže co Američané provádějí za výzkumy teď, to je naprosto omračující. Jo, když to vlastně porovnáváme, ty informace. Já bych chtěl jenom dodat takovou tu perličku. A když americký prezident má například nějakou milenku nebo se někde zaběhne takzvaně, tak po něm se musí všechno okamžitě kompletně vyčistit. Nebo když se objeví někde, kde se nemá objevovat v nějakém civilním prostředí, v nějakém, já nevím, hotelu, nečekaně a tak dále. Tak jsou týmy, které po něm vyčistí všechno. To jsem se dozvěděl před dávnou dobou, jako nikdy jsem si říkal, jako mě to nikdy netrklo, ale čistilo se po něm, nesměl po něm zůstat ani vlas, jo, se tenkrát specificky říkalo, ale mluvilo se o tom, že prostě po něm nesmí zůstat DNA. A já jsem si kdysi myslel, že to je proto, že když ona ta milenka nebo podobně, to tenkrát se jednalo, tenkrát se o tom mluvilo v souvislosti s Billem Clintonem, když tenkrát ta milenka by se rozhodla, že začne mluvit nebo soudit prezidenta, takže může říct, podívejte se, já mám DNA. Já jsem si myslel celou tu dobu, že to je proto. Ale pravděpodobně to není z toho důvodu. Pravděpodobně to z toho důvodu, aby jiné síly nepoužily to samé proti americkým politikům, co používají oni proti ním, nebo chtějí použít, že? A nejlépe by, že jo, personifikované zbraně, když někdo o zoněch třeba z toho OSN a podobně začne zlobit, no tak může dostat nějakou nemoc. Nejlépe by o tom mohl vykládat Chávez, si myslím, že? Hugo Chávez, přesně tak. No ale tady bychom zase zabíhali do konspiračních teorií, když jsme se bavili o bankéřích nebo o Kerry Mallisovi, že jo, vynálezci testu PCR, který zemřel, nezemřel v září, my jsme říkali mysleně, posledně v září, on zemřel 7. dokonce. Já jsem četl 7. září 2019, jo? Zemřel. Já jsem zase někde četl srpen, no to nevadí, ale v podstatě to byl podzim, pozdní léto, začátek podzimu 2019, že jo, taky náhoda. A když jsme u těch náhod, tak dále se podíváme třeba na epidemii eboli, protože jsme na začátku slíbili, že se podíváme nejenom na viry příbuzné koronavirům nebo koronavirus kmene koronavirů, jako je SARS, MERS a COVID-19, ale podívejme se na ebolu, která vypukla před nějakou dobou v Africe, je to 12. odkaz v popise pořadu na YouTube. Doktor Cyril Broderick, liberijský vědec a bývalý profesor rostlinné patologie na Vysoké škole zemědělství a lesnictví v Liberii, tak on říká, že za vypuknutím eboli v západní Africe je zodpovědný Západ, zejména Spojené státy. Co doktora Cyrila Broderika vede k takovýmto odvážným závěrům, je to, že doktor Cyril Broderick tvrdí, že americké ministerstvo obrany poskytlo smlouvu v hodnotě 140 milionů dolarů kanadské farmaceutické společnosti Tecmira na provedení výzkumu eboli. No a tato výzkumná práce zahrnovala injekci a infuzi smrtícího viru ebola zdravým lidem. Jenže tato smlouva začala platit v lednu 2014, krátce před vyhlášením epidemie eboli v západní Africe v březnu 2014, tedy o 2 měsíce později. A Američané kromě toho mají biologickou výzkumnou laboratoř ve městě Kenema v Sierra Leone a právě tohle město bylo epicentrem vypuknutí eboli. Myslíš, že zase náhody, jo? Myslíš, že tyto poměrně silné indicie mohou potvrdit slova liberijského doktora Cyrila Broderika, že byly prováděné pokusy na lidech infikováním Afričanů virem ebola na základě té smlouvy s kanadskou farmaceutickou společností, protože ti Američané mají tu laboratoř v Sierra Leone stejně jako v tom jihokorejském Osanu, právě proto to zmiňuju. Zase laboratoř, zase americká laboratoř.
Kde pak konspirační teorie, když by to jinak řekli na CNN přece, kdyby to byla pravda. To je pravda. Tohle je úplně jasný další příklad těchto věcí. Přesně jak si řekl, Jižní Korea a tak dále, kde tak jak jsem mluvil o laboratořích na Ukrajině, kdy na Ukrajině, tam já jsem o tom viděl dokumentární film, kdy lidi tam začali protestovat v podstatě, že se tam začínají objevovat nějaké záhadné nemoci, že jo. V New Yorku byl známý takzvaný Plum Island, nebo švestkový ostrov, nebo něco podobného, který byl oficiální laboratoří na výzkum. Mám tušení, že to bylo nějakých zvířecích, něco pro zvířata, veterinární výzkum nebo podobně, ale mluvilo se to dlouho let a v 70. myslím letech se mluvilo o tom, že tam prostě dělají biologické zbraně a v okolí se kolikrát vyskytly nějaké záhadné nemoci, byly tam ty takzvané outbreaky různých nemocí zrovna tam, jo. Že? Ale nikdy se nic nepotvrdilo, byly to takzvaně se nikdy nic nepotvrdilo, vždycky to byly konspirační teorie a tam se odtamtud nemohlo nic stát a možná, že to uteklo, že tam studovali nějaké prase a tak možná, že se dobře, ale tam nic vážného není a žádné biologické zbraně se tam nedělají, zapomeňte. A vždycky to bylo právě v tom městě, ve kterém se potom konal ten outbreak, to vypuknutí dané epidemie. Mimochodem, ta biologická výzkumná laboratoř, kterou Američané provozují v Sierra Leone, zkoumá takzvaný bioterorismus protivirové hemoragické horečce. Jedná se o zbraně, které jsou strategicky navržené jako biologické zbraně. Tak si musíme opravdu položit otázku, proč je vždycky to ohnisko epidemie nějakého viru kolem nějaké americké výzkumné laboratoře, jak v Osamu, v Jižní Koreje, to byl ten MERS, že v roce 2015, tak ve městě Kenema v Sierra Leone Ebola a mimochodem ještě ve městě Callao v Peru, v Jižní Americe, která, jestli jsi si všiml, tak peruánská vláda tvrdě vystoupila proti světové covidové hysterii, obvinila světové vlády z nafukování covidové pandemie, tak uvidíme, jestli v Peru třeba vypukne nějaká další nová covidová mutace, podobně jako ve Velké Británii třeba. Američané tam mají taky svou laboratoř. Vůbec bych se tomu nedivil. Absolutně bych se tomu nedivil. A ještě k té Ebole a k té Liberii Sierra Leone, takže tak vlastně profesor Francis Boyle, to je ten člověk, který se zabývá zákony o biologických zbraních, že jo, biologické válce, tak ten řekl, že americké vládní agentury mají dlouhou historii takzvaných obranných biologických válečných výzkumů v laboratořích, jako jsou v Liberii a Sierra Leone. A tyto americké agentury mezi ně zařadil hlavně CDC, přímo CDC, takže tady máme a ptal se, proč Obama posílá do Liberie vojáky, když během eboly, když vojáci nemají žádný trénink jako v provádění nějakých lékařské pomoci a tak dále, proč zrovna posílá Obama vojáky tam, jako jo, takže to jsou všechno velké zajímavosti, spoustu otázek a žádné odpovědi. Přesně tak, to jsou velmi znepokojící otázky, které by si právě měl klást především mainstream, pro boha. Mainstream mlčí, my si tady můžeme honit triko, my tady máme ty odkazy, všechno je to nazdrojované, máte to v odkazovém aparátu v rámci popisu pořadu na YouTube, můžete si to přečíst, rozklikat. Francis Boyle, ten vlastně vypracoval prováděcí zákon Spojených států k úmluvě o biologických zbraních. Tady totiž existovala úmluva o biologických zbraních z roku 1972, kterou americký kongres ratifikoval, schválil až v roce 89 a Francis Boyle v rozhovoru pro ruský RIA Novosti potvrdil právě to, že došlo k přelévání právě finančních prostředků do Sierra Leone ze Spojených států. Mimochodem, pamatujete si, milí posluchači, jak jsme na začátku ledna s Láďou probírali ta pandemická štábní cvičení Univerzity Johna Hopkinse, sponzorované nadací Billa a Melindy Gatesových a Světového ekonomického fóra. To bylo cvičení nejenom Event 201, to bylo v říjnu 2019, ale CLADEX, Pandemic Exercise, to bylo v květnu 2018.
Tak, další střípek do mozaiky. To první pandemické cvičení s názvem Claydex Pandemic Exercise proběhlo v květnu 2018, jak jsem zmínil, a v tomtéž měsíci v květnu 2018, co jsme také brali, byl na místo šéfa Světové zdravotnické organizace dosazený Tedros Ghebreyesus s vazbami na Anthony Fauciho. To je taky docela zajímavá zkušenost ve světle toho, co si vlastně o Anthony Faucim zmínil, který měsíc před dosazením do té funkce šéfa WHO přednášel spolu s Billem Gatesem na Pekingské univerzitě v Číně. To všechno víme, jo. To jsme probrali minule v našich minulých pořadech. Ale proč o tom hovořím? Přesně v tom též měsíci v květnu 2018 tehdejší poradce pro národní bezpečnost John Bolton propustil kompletně celý globální tým pro národní bezpečnost. To je mimochodem skupina, která je odpovědná za vedení reakce Spojených států v případě smrtící pandemie. Jo? A John Bolton kompletně rozpustil tento globální tým pro národní bezpečnost v tom samém měsíci, kdy proběhlo první štábní cvičení Claydex a kdy Anthony Fauci podepisoval memorandum s novým šéfem WHO, Světové zdravotnické organizace, Tedrosem Ghebreyesem o lokalizaci ohnisek epidemických hrozeb a tak dále. Je to 14. odkaz v popisu pořadu na YouTube, server Washington Post mimochodem. To je skoro až cílená demontáž páteřní skupiny, která je odpovědná za reakci na pandemii. Zajímavý, opravdu zajímavý střípek do mozaiky, že se všechno odehrávalo vlastně v tom též měsíci, že v květnu 2018 on vlastně rozpustil ten globální tým. To není první ani poslední případ, tohle jsme mohli vidět i co se týká jiných zdravotních kaus, dá se říct, nebo finančních věcí, a nejenom v Americe, tady v Kanadě také byli přímo od ministra zdravotnictví, byl jeden z hlavních vědců, který varoval před geneticky modifikovanými potravinami a nebezpečí na zdraví a tak dále. Oni ho vlastně vyhodili a rozpustili celý tým, že tohle se dělá, když někdo začne, když prostě a dobře se to nehodí do karet, nebo někdo začne přicházet na nějaké věci, tak se prostě ten tým zruší, definancuje, odfinancuje, zruší se mu financování a lidé se propustí. Tohle se dělá od jak živa. No nemusíme chodit daleko, v Čechách se přece takto zacházelo s různými vyšetřovacími týmy organizovaného zločinu a tak dále, že? Takže tohle je jedna a ta samá taktika. Takže závěrem, blížíme se k závěru našeho rozhovoru, musíme si uvědomit, že není vyvíjená dostatečná snaha světových vlád, aby se sledovala přesná genetická stopa globálních ohnisek covidu, že se dělá všechno proto, aby se šlapalo na plyn a aby se rozostřovala pozornost veřejnosti ve snaze znemožnit identifikaci skutečného původu covidu. A musíme se ptát, proč do toho Spojené státy házejí vidle. Akademická výzkumná pracovnice Henley Hu, nebo Shu, já nevím, jak se může číst, v Seattlu ve státě Washington, tak ona tvrdila, že měla tisíce vzorků chřipky z nosních výtěrů shromážděných od lidí ve státě Washington už od října 2019, které chtěla použít ke sledování koronaviru. Ale představte si, že američtí úředníci ten výzkum zakázali prý z etických důvodů. A přitom je to odborná asistentka na Washingtonské univerzitě se specializací na infekční choroby. Jo, je to odkaz 15 v popise pořadu na YouTube. Tak kdo do toho záměrně hází vidle? Kdo nechce, aby třeba byl vyzkoumaný skutečný původ COVID-19 a ukázalo by se, že virus obíhal ve Spojených státech měsíce dříve, než vypukl v samotné Číně, protože ona měla nazbírané vzorky od října 2019. Proč se třeba nemedializuje zpráva, která vyšla dokonce na ABC News? Máte to jako odkaz 16 v popise pořadu na YouTube. A mluvili jsme o tom vlastně částečně i minulý pořad v odkaze na Times of Israel. Tady je to dokonce ABC News, odkaz číslo 16 a 17, že americké národní středisko pro lékařské zpravodajství varovalo armádu a varovalo i Bílý dům před šířením koronaviru už koncem listopadu 2019. Washington Post informuje o lednu a únoru, kdy COVID začínal v Číně, že zpravodajské služby varovaly před COVIDem ve Spojených státech, odkaz číslo 18. Takže kdo nám tady sakra lže, dámy a pánové, proč ještě v březnu 2020, to ještě jednou zopakuju,
Bílý dům nařídil federálním představitelům zdravotnictví, aby považovali schůzky ohledně koronaviru za utajované. Je to odkaz číslo 19. Od ledna proběhly podle úředníků desítky schůzek, kde se hodnotil rozsah infekce, karantény, cestovní omezení a tak dále a tak dále. Co ještě v březnu 2020 chtěla americká vláda utajit, už to bylo všechno provalené, bylo to veřejné. Americká vláda prokazatelně utajovala veškeré informace ohledně COVID-19 a oni mají ještě tu drzost, jako Mike Pompeo, pranýřovat Čínu za to, že tajila nějaké informace o COVID-19. To člověk opravdu až žasné, jak nehoráznou drzost oni mají někoho peskovat za něco, co dělají oni sami. Tady bychom si mohli připomenout i naše pořady z minulého roku, kdy jsme se vlastně bavili o onom březnu. Znovu připomenu Kanadu, kdy v březnu jsme tady měli pouze 15. března jsme tady měli pouze 200 případů v celé Kanadě a dva mrtvé, zatímco v Evropě už korona projížděla naplno, že? Tady bylo, v tom pořadu jsem se zmiňoval o tom, že vlastně ještě v únoru, únor nebo březen to bylo, nebo tak nějak kolem, teď se nespomenu přesně, vlastně taková Nancy Pelosi vyzývala Američany, ať nepropadají hysterii a rasistickým poznámkám Donalda Trumpa, že něco přichází z Číny a ať jdou do čínských čtvrtí ve svých městech, jako ona v San Francisku, a ať jdou do čínské čtvrtí a objímají Číňany. To se taky, že to v Kalifornii to hodně stačilo tohle. Tak, a no ano, ano, v San Nancy Pelosi je ze San Francisca, mám tušení, takže myslím, že v tom San Francisku byla přímo byla natáčena v čínské čtvrti, jak tam šla, zdravila se s Číňany a oni tam, a měli tam velké, oni tam děkovali, že stojí proti tomu proti těm rasistickým poznámkám Donalda Trumpa a tak dále a tak dále. A Trump od začátku říkal, jako, že to přišlo z Číny, ale Trump taky, a to je taky záhada, to je právě to, o čem si teď před chvílí mluvil, že jakoby v podstatě dávali na zavinu Trumpovi, že situaci zlehčoval ze začátku a jak tady vidíme, dokonce veškerá jednání okolo koronaviru měla být zůstat utajená, nemělo se o nich mluvit, takže tady jsou otázky, co se vlastně dělo. Anthony Fauci vlastně neustále opakoval, že roušky se nemají nosit, měl pořady na televizi, viděl jsem přímo pořad, kde vysvětloval, proč roušky se nemají nosit, proč kdy přímo řekl, že v tomto momentě, v tomto stádiu pandemie je nošení roušek naopak kontraproduktivní. Přímo to tam řekl a najednou udělal kompletních 180 a jel opačnou stranou. Všichni to udělali, že jo. Bavili jsme se o tom, že vlastně Světová zdravotnická organizace v lednu vydala na svém Twitteru prohlášení, že není možné podle čínských oficiálních zdrojů, není možné, aby se virus přenesl z víra, nebo z toho, jako by se tento virus přenesl z víra na člověka, že tento přenos není možné podle čínských zdrojů. A já jsem tenkrát říkal, v tom jednom z našich pořadů jsem říkal, že jsem se na to díval a říkal jsem si, o čem to mluví. Když v lednu dávno v Číně začali blbnout stavět špitály, všichni tam lítali ve skafandrech a tak dále. Mluvil jsem o tom, že máme vlastně tady manželka má spolupracovnici, která pochází přímo z Wuhanu a její rodiče tady přijeli na Vánoce nebo před Vánocema a věděli, že se nebudou vracet zpátky. Ale Světová zdravotnická organizace řekne, že v lednu není důkaz o tom, že by se přenášel vír z netopíra na člověka, tak buď se ten vír z toho netopíra na člověka opravdu nepřenesl a došlo tedy, potvrzuje se tím teda únik z laboratoře zmutovaného víru. Možná, že to Světová zdravotnická organizace myslela dobře, že originál přírodní vír se přenést nemůže. A nebo tady dochází k něčemu jinému. A mimo jiné o tom přírodním viru, ten doktor Martin, kterého jsme zmiňovali, který je odborník na patenty, tak ten si myslím začal veškerou tu kontroverzi okolo patentu na koronavirus CDC, protože říkal, že je třeba si vyjasnit ze CDC jednu věc, z jakého důvodu drží všechny ty patenty na koronaviry, protože
jestliže patentovali, se snažili patentovat koronavirus přírodní, tak v tom případě udělali ilegální věc, protože přírodní virus nemůžeš patentovat, říkal. Ale pokud ho spatentovali, to znamená, že si patentujou takzvané upravované viry, koronaviry, všechny upravované, jo, takže právě on mluvil v souvislosti s tím, co teda CDC dělá. Zabývá se biologickýma zbraněma, zabývá se upravováním viru, anebo se zabývá ochranou zdraví Američanů, jak by se měli zabývat, jo. Takže tady byl začátek toho minulého roku, byl nějaký začátek té pandemie, bych řekl, byl nějaký strašně zajímavý. Z tohoto pohledu, kdy CDC něco jiného tvrdila. Mimochodem v ty dny, kdy CDC vydala tento oficiální názor, že není důvodu k panice, že se nic neděje, tak Guardian a ještě někdo vlastně psali články, během několika dnů psali články z Číny, dávali tam fotografie a tak dále a tak dále, takže sami novináři věděli, že probíhá pandemie, ale ve Světové zdravotnické organizaci to nikdo nevěděl, očividně. Asi nečtou Guardian. Takže tady se, tohle jsou všechno takové zajímavé věci. Proč Trump to zlehčoval ze začátku a přitom tady vidíme, že vlastně bylo ale od začátku nařízeno, že veškeré jednání, veškeré tyto cokoliv, co se děje okolo toho viru, musí být pod přísným utajením a tak dále. Co se tedy dělo v tu dobu, co se děje dneska? Jo. To jsou hodně velké náhody. My nemáme odpověď, my tady čerpáme pouze z veřejně dostupných zdrojů, ale jsou to otázky, které by si měl klást mainstream a měl by tvrdě hnát k odpovědnosti ty osoby, které jsou v tom angažované, zainteresované a požádat po nich jasnou odpověď, protože jinak se z toho nevyhrabeme a jinak bude pořád probíhat v podstatě vlna za vlnou, vakcíny za vakcínou. Na každou mutaci budou vyvíjet vakcínu. Mutace přijde rok po vyvinutí té poslední vakcíny, ale to nevadí. Budou nás píchat tou vakcínou, která byla vyvinutá před rokem. A tak dále. Takže pořád to pojede podle toho stejného scénáře, zaběhaného scénáře, který oni potřebují. Tak, sami, jak jsme už kolikrát říkali, sami vám řeknou, co mají za lubem takzvaně, takže tady vám už dneska všem říkají, všichni říkají, že už nic se nevrátí do normálu, že vakcíny nebudou pomáhat, že budou třeba další vakcíny, že jo, teď jsem zmínil jsem před chvílí toho člověka z Světové zdravotnické organizace, který řekl, že je zvědavý, jak budou dělat vakcíny na 4000 mutací, které jsou zatím známé a tak dále. Takže tady je něco silně, silně v nepořádku a zvláště, když vědci a doktoři, když jsme se bavili o tom, proč by všichni tito vědci a doktoři promlouvali, že jo, tak spoustu vědců, kdokoliv cokoliv řekne proti koronaviru nebo proti těm oficiálním opatřením nebo proti oficiálnímu narrativu, tak je okamžitě zmizen, takzvaně zmizen. Prostě není na Facebooku, není na Twitteru, není na YouTube, není na LinkedIn, není nikde. Google blokuje odkazy na něho dneska. Nesčetněkrát už jsem se přesvědčil o tom, že když jsem něco hledal na Google, tak jsem nenašel vůbec jejich stránky těch lidí. Když jsem šel přes Tor, tak mi vyskočily stránky při vložení jejich jména, mi vyskočily jejich stránky okamžitě. Takže tady je jasná manipulace Google, ale tak to není nic nového, o tom už mluvil i teď se nespomenu jeho jméno, insider Google engineer, který minulý rok vlastně vyšel na veřejnost a řekl, že Google manipuloval volby, snažil se manipulovat volby v roce 2016 americké a výsledky, myšleno manipulování voleb, výsledky hledání, co vyhazoval za výsledky hledání, kdy zjišťovali, kdo z které IP adresy hledá, jaké odkazy, takže se dá určit, jestli je to republikán nebo demokrat a co mu tedy, jak mu tedy nastavit algoritmy výsledku vyhledávání, když si něco zadá do Google, aby se mu to tam ukazovalo. To znamená personifikované vyhledávání na Google u každého člověka podle IP adresy. Takže tento inženýr bylo mu vyhrožováno, cítil se jako v ohrožení životě, myslím, že ho Google nechal zavřít, že na něho poslal policajty a tak dále, že? Takže tady vidíme, proč, když by byly ty teorie pravdivé a když by to mysleli s námi tak dobře, proč takovéto represe, které se dají přirovnat k fašistickým a komunistickým režimům. Proč? No, ale budou si otvírat hubu pořád na to Rusko. Rusko za všechno může, v Rusku panuje totalita, ale u nás panuje ta nejlepší, nejkrásnější demokracie jako v ráji. Přesně tak.
Tak to by bylo všechno pro dnešní pořad. My jsme si pověděli o spoustě zajímavých věcí. Prosím, klikněte si, milí posluchači, třeba i na kapitoly opatřené časovým razítkem v rámci odkazového aparátu, tak u jednotlivých odkazů a jejich nadpisů máte i časové razítko, které vás nasměruje přímo k té dané konkrétní kapitole, kterou si můžete přehrát, zopakovat a tak dále. Tak já doufám, že jsme vám tak trochu zase otevřeli oči, nasměrovali jsme vás třeba na další odkazy, které si potom můžete rozklikat a můžete si to sami přečíst a sami ověřit všechno to, o čem jsme tady povídali. Láďo, já ti moc děkuju, měj se moc hezky a budu se těšit příště. Taky zdravím posluchače, zatím nashledanou a ahoj Vítku. Naším hostem byl Láďa z Kanady na Svobodném vysílači. Vy prosím, milí posluchači, buď si stáhněte tento pořad na Svobodném vysílači na našem mateřském webu, anebo prosím hlavně sdílejte tento pořad z kanálu YouTube Studia Tapin Radio. Komentujte nám, máte-li nějaké další případné náměty, podněty, postřehy k tomu, o čem jsme povídali, o čem jsme hovořili, prosím, pošlete nám je. Budeme rádi samozřejmě, když kliknete i vpravo nahoře na obrazovce na tlačítko odebírat, respektive přihlásit se k odběru tohoto kanálu a můžete nás potom šířit a nepřijdete tak o další zajímavé hosty, které pro vás chystáme. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký, ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. Těším se s vámi příště opět na slyšenou, hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.